Přátelé, dnes nás čeká příběh, který je hodně složitý. Hodně složitý, ale ne proto pochopení, ale spíš složitý, co se všechno může stát v jedné rodině. Na každý pát je tady dnes tedy ten nejmladší a to je Daniel. Daniel, hezký večer. Já vás zdravím. Nejmladší, ale přitom ne nejmladší, když to vezmu na počty dětí, tak vlastně sestra je starší Týna, vy jste ten mladší. Já začnu trošku ze široka, začnu trošku jinak, než bývá zvykem. Já se vrátím do vašeho dětství, protože to vy jste popisoval. Vy jste popisoval asi okamžiky, které už si pamatujete. To bylo někdy, že vám bylo 5, 6, ještě jste nechodil do školy. Ano, ano. Pojďme se vrátit do toho vašeho dětství. Kdybych položil otázku, jaké bylo vaše dětství? Hezké nebo nehezké? Jsem si vědom toho, že mohlo být i lepší, upřímně teda. Vlastně, kdybych měl být konkrétní, tak nemyslím si, že jsem se ho naplno užil. Že vztahy v rodině, konkrétně se sourozenci, nebyly úplně ideální a cítím to takhle. Nejstarší z vás je Týna, sestra. Dá se říct, vás dělí 3 roky, vám je 19, je 22. Ano. Dá se říct, že alespoň mezi váma bylo nějaký pouto? Mezi mnou a Týnou ano. S tou jsem se vídal poměrně často, i když teď další dobu zase ne. A rád bych viděl třeba zase znovu. Jasně. No, já vám rozumím. Člověk může chtít. Ne vždycky to tady vyjde na 100%. Ale vás jako sourozenců je úctyhodné číslo, jenom s tím rozdílem, že ostatní už nežili ve vaší domácnosti, protože maminka je dala krátce po narození k adopci. Bohužel ano. Víte, kolik vás je dohromady? 8. Takže 6 dětí v adopci. Je to tak. A v adopci znamená, že o nich nevíte vůbec nic. Vůbec, vůbec. Takže se může stát, že potkáte holku, bude vám hodně podobná a bude to vaše sestra. Je to možný, ale i když bych rád třeba někoho poznal, ale nemyslím si, že už třeba nějak jako dopátrám se k ním. Myslím si, že už je to nemožný. Pokoušel jsem se o to třeba, ale marně. Tak je pravda, že byli adoptováni už jako miminka, takže tady tak. Ta možnost už je někde pryč. Ale vy jste sem přišel proto, že jste přišel tak říkajíc zabojovat. Ano. Jednak vaším přáním teda bylo potkat se tady s Týnou. Což vás klamu asi hned na začátku, protože Týna je momentálně na delší čas v zahraničí. Turecku. Aha. Má tam svého milého, jezdí tam k jeho rodině. A byť vím, že jste psal, že víte, že teďka se pohybuje po České republice, tak jsme to úplně nestihli. Rozumím. Nedá se nic dělat. Je tady ale vaše máma. No. Moc jste mě asi, nevím, jestli potěšil, nečekal jsem to teda, ale dobrá tedy. Vy jste si vystavil ten život po svém už vlastně, vy se staráte sám o sebe. Ano, už ano. Fungujete sám za sebe. Snažím se, musí to tak být prostě už. Jaký je váš život, jak žijete? Tak dělám prodavače, je mi 19, začínám teprve. Bydlení? Bydlení už mám vlastní. Máte vlastní, ano. Podařilo se. Zaklepejme, takhle zaklepejme. Tak. Co láska? Láska zatím ne. Máte strach z lásky? Těžko říct, žádnou jsem zatím nepoznal, nezažil, ale nebráním se tomu. Teď mi řekněte takové ty životní věci, za kým můžete jít, když je vám ouvej, Danieli? Málo za kým, mám spoustu přátel, i přesto, že početnou rodinu, tak polovinu z nich neznám, když to tak řeknu blbě. Těžko říct. Co babička? Prosím? Co babička? S babičkou jsem v kontaktu, ale ne nějak extra taky. Prostě spolíhám se hodně sám na sebe. Ono, když vezmu babičku, tak i babička měla spousty dětí. Maminka pochází z řady sourozenců, k tomu se za chvilku dostaneme. Takže vy jako rodina jste byli, pokud jste se někdy sešli dohromady, tak vás musela být strašná spousta. Teda. To ano. Muselo být veselo. Akorát, že to si člověk pamatuje většinou, když je malý kluk a má to zkreslené do té dospělosti, si to neodnáší. Chcete se jednou oženit? Chcete mít svoje děti? Doufám v to. Fakt? Určitě ano. Kolik chcete mít dětí? To je taková otázka ve vašem případě, která je pro mě docela podstatná. Maximálně 2. Fakt?
Nepůjdete už cestou vlastní maminky. Když se vrátím do toho dětství, jste říkal, že byste si ho představoval jinak a mohlo být lepší a tak dál. Co vlastně bylo špatně na tom dětství? Já vím, že nerad mluvíte o věcech, o kterých jste psal, ale co táta? Od počátku to byla vlastně ta výchova, se kterou jsem nespokojený. Nemyslím si, že to prostě bylo vedený správně, tak jak by mělo, když si vezmu příklady z jiných domácností, z jiných rodin. Nepřišlo mi to v pořádku prostě. Chvílema to bylo lepší, chvílema horší, ale myslím si, že by to šlo určitě i líp. Týna má jinýho tátu, vy máte jinýho tátu. Ano. Takhle to vlastně u vás doma víceméně fungovalo. Jste psal, že vaše maminka hodně pila. Ano, to je pravda. Šlo tam hodně i o to, že často jsem se třeba i nevyspal, kolikrát hluk prostě po domácnosti a na to všechno si prostě vzpomínám. Maminka opravdu jako pila často. Nevím jak teď se snažím být jako, nechci s ním moc být v kontaktu, ale dříve to bylo horší. Mám spíš horší vzpomínky na to moje dětství. Jaký to pro vás bude, až se tady objeví máma? Mám z toho trošku strach, zase jsem ji taky další dobu neviděl, nebo asi ne strach, ale asi z toho nebudu mít moc dobrý pocit. Vy jste psal, že jako malej kluk jste tak nějak špehoval, když to řeknu jinak. Ano. Jednou jste se vydal na pouť v zimě, polonahej skoro. Je to tak, to byla... Jste trdlo trošku. To byla chvíle, kdy mě přivedli domů sousedé, polonahého. A nikdo se ani nevšiml, že jste se ztratil. To ne. A o to právě jde. Odnáší si malý kluk přesně tady ty věci, že v zimě hledá svoji maminku v hospodě a nenajde ji a tam ho zachrání sousedé, kteří ho přivedou domů? Protože vy jste psal, že jste se ztratil, že vlastně ano. Jste tak hlídal a hledal a všechno maminku, až jste se sám ztratil. V 5 letech je to pochopitelné. Ten daný moment jsem si to nějak jako k srdci nebral, protože vzhledem k věku samozřejmě, ale když se na to dívám zpětně, tak to je právě to, o čem se bavím. Není to v pořádku prostě. Já rozhodně svůj život jako chci víc trošku jinak. Pokud mám mít 2 děti, jak jsem zmínil, tak rozhodně ta výchova bude určitě jiná. Teď si mám z čeho vzít příklad prostě. Jasně. A když vezmu Týnu, vaši sestru, která je starší, táhli jste za jeden pro vás, alespoň v tom kontextu jako bratr a sestra? Ale ano, dejme tomu, že nějakým způsobem ano. Byly chvíle, kdy jsme vycházeli i nevycházeli. To je pochopitelné. Ale nějaký pouto mezi sebou rozhodně máme. Pak se ty cesty ale rozdělily, vlastně už v dospělosti a dneska jste očekával, že se tady potkáte. Já jsem viděl, že jste smutný z toho, že se nepotkáte. To mě zklamalo opravdu, no. Doufal jsem v to pevně. Je taky, ale takový je prostě život. Nicméně existují mobily, existují sociální sítě. Třeba se vám podaří se sestrou přece jenom navázat tu komunikaci. Já vám potom tajně prozradím, pod jakým nickem ji najdete na sociálních sítích. Dobrá, protože, děkuji. Protože pod tím jménem, pod kterým ji znáte, tam není. A teď budeme mluvit o Františkovi. To je další věc, kterou jsem tak nějak duševně nespokojený, když vím, jak se situace má. Právě proto jste doufal, že se uvidíte se sestrou, že ji domluvíte? Taky jsem si chtěl jakoby to s ní trošku vyříkat, něco jí k tomu říct. A co byste jí řekl? Diváci zatím neví, kdo je František. Neví. Tak pokud to teda mohu říct, František je vlastně mé sestry 4letý syn. A vlastně je to skoro ta samá situace. O Františka podle mě není taky dostatečně postaráno, ta výchova je prostě zase na špatný úrovni a já to prostě vidím. Vy jste chtěl sestře domluvit, aby se o něj víc starala, aby se vrátila do Čech natrvalo? Ano. Po těch svých poutích ve světě? Ano. Teď vám řeknu něco, co jsem původně myslel, že vám řeknu až úplně na závěr, ale vzhledem k tomu, že přijde vaše maminka, vzhledem k tomu, že tu máme ještě jednoho hosta důležitého, tak vám musím říct, že byť vaše sestra odjela, tak František v České republice zůstal. To je neskutečný. Ale řeknu vám upřímně, že
já bych to od ní i čekal. Že půjde ve šlep jejich mámy? Dejme tomu, že ano. Že se nebude starat o svoje dítě? Já prostě vidím tu situaci od samého začátku. Co se prostě narodil, tak se to vede úplně stejně. Je to škoda. To opravdu ano. Teď dojde na to lámání chleba. Já pozvu mámu. Každopádně vám můžu říct, že to, co jsme si zatím řekli, maminka ani poslední host vůbec neslyšeli, takže je to čistě mezi námi a možná znovu budeme odkrývat některé věci, které už jste jednou řekl, tak se tomu nedivte. Nebo je uslyšíte trošičku z jiného úhlu pohledu. Každopádně na co jsem zvědavý, na to, jak se přivítáte. Doufám, že to proběhne normálně. Máte chuť dát mámě pusu? Ne. O to opravdu ne. O to nestojím ani já a myslím si, že ani ona ne. Až tak chladné jsou ty vztahy? Co když se změnila? Co když se uvědomila některé věci? To se nezmění nikdy ve mně. To mě mrzí. Jdeme na to? Můžem. Mirko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Zdravím vás. Pojďte dál. Ahoj, Deníku. Čau. Ne. Tak pusu si snad dáme, jsme se dlouho... Ne. Nechci. Ježiš, ty jsi zase herečka. To je... Já nevím, no. Nic, jdeme dál. Ale neviděli jste se dlouho. No, neviděli jsme se dlouho, no. Hodně dlouho. No. A tak jako... Já se s předním nebudu plazit. Já o to ani nestojím. A to je možná ta chyba. Mirko, pojďme si nalít čistého vína. Samozřejmě s vaším synem jsem tady už probral některé věci jeho života. Můžu se vás na něco zeptat? No. Co víte o něm? Všechno. Všechno, teď je to můj syn. Tak třeba je zamilovaný? No tak, jelikož poslední dobou se moc nevídáme, tak tohle třeba zrovna nevím. Ale on je hodně jako emotivně labilní. On je herečka. To... Počkej, jak jako emotivně labilní? Co jako? Deníku, co si budem povídat? Už jenom to, že prostě jsem byla oslovená, abych sem přišla. Na 99% jsem věděla, že v tom máš prsty. Nemá. Nemá. Musím vás klamat. Nemá. Ani ho to nenapadlo, ani nás nemotivoval v tom, že by vás chtěl vidět. Člověk, který vás sem pozval, který nám na vás dal kontakt, je úplně někdo jiný. Vážně? Ano. Tak to jsem se asi spletla, ale fakt jsem si myslela, že to bude Nenny, protože... Ne. On je opravdu prostě má, on je takový uplakánek. On má pořád pocit, že si musí někomu stěžovat, jak to má těžký. Ale on si nestěžoval si. No tak to se divím, to přijde teprve. Jaký měl Deník dětství z vašeho pohledu? Jaká jste máma? Jaká jsem máma? Tak no, jaká tak... jste byla máma, takhle to vezmu. Dobře. Jaká jsem byla máma vůči Denimu? Celkově vůči vašim dětem. No já si myslím, že všem svým dětem jsem dala možnost mít co nejlepší život. Podle Počkej, mých prostředků. Co to tady vykládáš za nesmysl, děti? Denny, to jsou tvoje nějaký prostě emotivní zase výlevy. Měl jsi vypráno? Já se o sebe postarám vždycky. Počkej, jako dítě, měl jsi vypráno? Jo. Ano. Měl jsi co jíst? Do školy jsi měl svačinu? Měl, ale tady ty věci prostě... Co to znamená vůči tomu, když ty ses o mě starala takovýmhle způsobem, víš? Jak prostě mám pocit, že to bylo nedostatečné. Ano, ty máš pocit. To jsou prostě tyhle telenovely. Ty máš pocit. Život je jiný. Život je jiný. Jako, život je tvrdý. Já jsem se musela otáčet, aby ty i tvoje sestra se měly dobře. A dalších 6 dětí? Dalších 6 dětem jsem vlastně
udělala laskavost. Jakou laskavost, prosím tě, dít? Ty tvoje večery, kdy jsi furt chlastala a to bylo téměř v obden mi přišlo a to, že máš tolik dítí, že nespočítáš na jedné ruce, prostě nepřijde mi to v pořádku. Jako jo, dobrý, dej mi tomu, je to v pořádku. Máš hodně dětí, ale co jsi udělala? Denny, každý si procházíme nějakým obdobím. Měla jsem špatný období a uvědomovala jsem si, že bych ty děti nemohla vychovat. Nemohla bych jim dát to, co jsem mohla dát tobě a týně. A víš, to kolik, takhle přemýšlel dopředu? A víš, kolik párů je na světě, kteří nemůžou mít děti a pokoušej se o to? Teď já jsem jim vlastně dala zadarmo možnost vychovávat krásný, zdravý dítě. Všechny děti jsem porodila zdravý, super prostě, bez jakýchkoliv nějakých těch civilizačních chorob. Mirko, já vás zastavím. Když to vezmu z tohoto úhlu pohledu, tak máte jistě pravdu. A je to tak. Na druhé straně, napadlo vás někdy, jak vaše starší dvě děti, zmínila jste teď Týnu a samozřejmě Daniel, no, brali to, že se narodil jejich bratříček nebo sestřička a doma se téměř neohřáli a mířili do kojeňáku, protože byli určení k adopci. A za rok přišlo další dítě a sotva se radovali, že mají dalšího sourozence, tak to bylo tak. Brala jste to takhle někdy, že šestkrát byli zklamáni? Ne. A víte proč? A můžu se zeptat ještě, jste dospělá žena, jste, myslím si, vnímavá. Není dobrý si zařídit antikoncepci, když člověk ví, že přece jenom muži jeho života přicházejí a odcházejí a že na děti není dostatek prostoru, financí, energie. Promiňte, že to říkám takhle a říkám to docela kulantně. Říkáte to správně, o tom já se nepřu. Ne vždy antikoncepce je spolehlivá. S tím souhlasím, ale šestkrát za sebou. Dobře, tohle neuhájím, nebudu se o tom přít. Ne vždycky ta antikoncepce byla. Ano. A ještě abych odpověděla na tu vaši otázku. Oni věděli, že jsem těhotná. Nedělali mi to jednoduchý. Ani on, ani Týna. A to miminko vlastně neviděli. Já jsem po porodu, vlastně já už jsem měla připravený papíry s tím, že miminko po porodu jsem ani nechtěla vidět, abych si k němu nevytvořila nějakou vazbu. Rozumím. Ne, to, všechno, co kroutíš hlavou, Denny? Co kroutíš všechno, hlavou? Přesto všechno věděli, že jste těhotná, ale potom nebylo miminko. To citové zabarvení je tam úplně stejný a u něj byly děti. No, ale kdybych si to miminko vzala domů, tak jim musím vzít talíře, abych mohla dát tomu miminku. Rozumím. A nebo taky koupit to jednu láhev méně. Ta láhev mi v té době velmi pomáhala. Já neobhajuju alkoholismus. Neobhajuju. Já vás za to neodsuzuju. Ale v té době já jsem jiný východisko neviděla. Měla jsem utíct, měla jsem prostě tady ty dvě děti tady takhle nechat, měla jsem je nechat třeba mámě, utít si a žít si svůj život. Neudělala jsem to. Proč já jsem tady linčovaná za to, že nikdo jsem dala vás, 6 dětí k adopci? Nikdo vás nelinčuje. No tak já mám ten pocit, ale... Ne, my se o tom jenom bavíme, vysvětlila jste to, ale je tady Daniel. Je tady Daniel, není tady Týna a Daniel napsal proto, že necítil svoje dětství takové, jaké by mělo být. A taky vám musím říct, že Daniel si pozval jen jednoho hosta a to je jeho sestra, která nepřijela. Vy víte, že nepřijela. A takže jsem jako vůbec prostě nepozval. Ne. No. Poslouchej mě teď velice dobře. Já teď, když tady to slyším znova zpětně, sedím tady a mlčím. Úplně mě z toho zamrazilo. Ty seš prostě absolutní p***a. Nedokázala se... Pozor na tu pusu. Nebo přes ní taky můžeš jednu dostat. To bych chtěl vidět. Danieli, nech toho. Já nechci, abyste se provokovali. Já jenom chci říct, že si pozval sestru. Ano. Sestra tady není a vy víte, že tady není. Ano. A sestra tady není, protože je v Turecku, tam žije u své nové rodiny. Vím. Co František? František se má velmi dobře. To si myslíš? No to vím. Jak by se mohlo mít dobře, když má přechodný pobyt, nebo jak tomu říkáte, já nevím. Hele, přestaň tady na mě házet. Vy se ho tam posouváte vinu mezi... Počkejte, já to chci vysvětlit, teda schválně. Já se ho nechci zastávat, ale zeptám se na jednu věc. Týna vám svěřila Františka. Ano. S tím, že ho budete vychovávat po tu dobu, co ona tady není.
Ano. Svým způsobem ano. Jak to, že nemáte Františka u sebe? Protože musím chodit do práce a taky chci mít nějaký svůj osobní život. Ale vy jste své dceři slíbila, že se u Františka postaráte a budete ho vychovávat. Ale to řekla Týna, se kterou jsme mluvili. Ne, počkejte, já jsem přece nepodepsala nikdy žádnou smlouvu, že budu furt někde vychovávat nějaký děti. Počkejte, jste babička. Ale to já si uvědomuju. Vy jste své dceři řekla, jeď, já se o Františka postarám, já ho budu vychovávat. Je to tak? Ano. Budu ho vodit do školky. Ale František u vás není. Není. Ale vím, že je o něj dobře postaráno. Ale tak proč jste neřekla své dceři, o Františka bude dobře postaráno, ale nepočítej s tím, že bude u mě doma? No ono taky nebylo moc čas na rozhovor, protože Týnka podědila trošku toulavý boty po tatínkovi, takže tam jako nebylo ani moc co jako vyprávět. Mi prostě odevzdala kluka s pár větama a... Deny, co se zase směje? On je strašně provokativní. Jako není. Nezlobte se na mě. Já si myslím, že možná jenom smutný. Smutný? Ne, vy mu to prostě žerete i s navijákem. Prostě on byl od malička naše hérečka, tak jsme mu říkali naše hérečka. Tobě já se budu smát vždycky. To jinak nejde. Nejde. Jak ty chceš vést normální život, tak jak by měl vypadat prostě? Ty ani nevíš, jak na to. Ty seš úplně někde jinde. Jak by podle tebe měl vypadat můj normální život? No na to jsem strašně zvědavá. Mít normální rodinu, jednoho chlapa, děti, na kterých došáhneš, prostě, že to zvládneš a normálně se o ně postarat, ne převážnou většinu prostě dát někam do dětského domova. A myslíš, že je jednoduchý najít si v téhle době prostě normálního chlapa, se kterým budeš díl než 3 měsíce? Vždyť já jsem si těma vašema porodama úplně zničila postavu. Vždyť ty si vždycky najdeš nějakýho, nebo tenkrát si našla někoho, kdo chlastá prostě s tebou a to je všechno. Prostě ty jinou partii ani neznáš. Když se motáš mezi takovýma lidma, není to normální. Třeba to je taky mým sebevědomím, že by třeba taky o mě někdo jiný. Nezakop. Myslíš? Protože jsem doma prostě měla 2 haranty, který furt jenom křičeli, furt měli p***ný plínky a já jsem se potřebovala odreagovat. Potřebovala jsem trošku se odreagovat. Hele, já už jsem dospělej, každý si žijeme podle sebe. Starej se o sebe, já se budu starat o sebe a bude to v pořádku. Ani jsem nestál o to, že tě tady dneska uvidím, prostě nestál. Ale Danieli, to je právě chyba. Ty máš stát o moji přízeň. Já jsem tvoje matka. A jak bych mohl? Kdy jste naposledy Danielovi zavolala, teda pokud máte kam, protože jestli se nepletu, tak na něj nemáte ani telefonní číslo. Ne, právě že nemám. A čí je to chyba? Myslíte, že Danielova? No jistě, nenapsal, on mi má dát to telefonní číslo. A nenapsal vám pár zpráv, na které jste mu nikdy neodpověděla? Ano, protože přišli zrovna nevhod. Ale u těch zpráv to telefonní číslo bylo. Tak jsem asi omylem vymazala, Mirko, já vás nechci ukamenovat. Já jenom říkám, proč? Proč? Já si myslím, že mě stavíte do pozice prostě nějaký hyeny, jo? Ne. Ty se, Lincino, nezasloužíš. Jak ne? Já si naopak, já si myslím, že já bych si konečně zasloužila trochu toho štěstí. Trochu toho klidu. A tak proč tomu štěstí nejdete naproti? Vy dostanete vnuka z nějakých důvodů, kterým nerozumím a nechci jim ani rozumět, k tomu, abyste se o něj postarala, abyste si mohla vynahradit. A jestli se nepletu, takhle jste to řekla Týně. Já se budu o Fandu starat, protože si alespoň vynahradím to, co jsem nemohla věnovat vám. Řekla jste jí to? To je neuvěřitelný. Vy snad někde máte prostě takový ty, jak se to odposlouchává, ne. Šváby nebo štěnice. Nebo... Říkala to Týna. Týna, kterou jste mluvil jsme se... s Týnou. Ano, my jsme jí sem zvali. My jsme jí sem zvali, akorát řekla, že už má koupený letenky, že se omlouvá, že jede pryč, protože musí jet za svojí rodinou do Turecka. Ano, tohle řekla i mně a ano, já jsem řekla Týně, že se o malýho postarám. Vy jste řekla, že se o něj postaráte a že si vynahradíte to, co jste nemohla, nebo mu vynahradíte to, co jste nemohla věnovat vlastním dětem. Řekla jste jí to? Slíbila jste jí to? Řekla. A slíbila? Slíbila. A neudělala? Počkejte, to je taky zase dvousečný. Ne, neudělala. Já jsem jí to slíbila, aby byla v klidu, aby v klidu mohla. Já vás zastavím, víte co, já tady mám překvapení, já nevím, jestli tentokrát Daniel bude potěšený víc nebo méně, ale každopádně nevím, jak budete potěšena vy. Je tady Týna. Ne, Týna tady bohužel není. To by byl Daniel rád, ale je tady vaše matka. Moje matka?
Ano, vaše babička. No, tak... Je tady Božena. Boženko, prosím. Dobrý večer vám. Dobrý večer. Pojďte, já vám zkusím pomoct. Děkuju. Ahoj. Posedte Ahoj, mami, proč jsi mi neřekla, jakože... Protože jsme jí o to poprosili. Aha. No, právě. Boženkovi, na rozdíl od Mirky, od své dcery, jste slyšela všechno to, co tady bylo, vás jsme to poslouchat nechali. Slyšela, moc mi to mrzí, teda já, když to se je to hrozný, teda, když se nad tím člověk zamyslí, a já nevím, jestli to byla chyba už ze mě, nebo... Počkej, jakože tě to, co ti jako tady, jakože mě... Jakože tě jako celý ten... nade mnou mrazí, nebo jako... Já říkám mrzí. Mrzí? Ne, mrazí. Ale když si uvědomím, víš co, já samozřejmě, já měla těch dětí taky 6, že jo? Já vím. A prostě člověk se měl co otáčet. A ty jsi samozřejmě si postavila svoji hlavu, jako to dělala si vždycky. No vy dva si podejte ruku. Ale počkejte, nechejte maminku mluvit. Ne, víš co, mě teď mrzí jedna jediná věc. Že jsem nebyla možná důslednější, jenomže... Ty jsi byla nejstarší, no tak jo, těch 5 dětí samozřejmě, ono jako nemůžete se věnovat jenom jednomu a těch 5 nic. Teď tě to mrzí. A víš, co mě mrzí? Že jsi nedala říct, když jsem ti říkala, jdi dál, měla jsi na to hlavu. Udělej si aspoň maturitu, tak co jsi udělala? Víš, co si vzpomínám já, že jsi říkala? No, tak schválně. Je ti 18. Nechala jsi se, já budu slušná. Seš těhotná, tamhle máš tašku, tamhle máš dveře. Ano, ano, ale na jakým popudu jsem tohle udělala? Prosila jsem tě, nadávala jsem, říkala jsem ti, jdi, prosím tě, dodělej si tu školu, udělej si maturitu, ať máš aspoň nějaký vzdělání. Ty jsi samozřejmě, já to beru, byla jsi v pubertě, asi všichni pubertáci. Nebyl bys tady, jo, kdybych poslechla babičku. No nic. To byla Týna. Byla Týna, si ty už to máš, pěkný binec teda. No, ale no, to je jedno. Nebyla, no, tak. Ale tady jde, proč by nebyla, tak by byla třeba o 2 roky později. Ale ty by si měla ten život úplně jiný a já možná taky. Mami, nehraj se tady na alibistku, prosím tě. Ježíš, to není alibi, to je konstatování. Uvědom si, že já jsem byla taky mladá, měla jsem vás 6, měla jsem vás všech 6 u sebe. Já to vím, já byla nejstarší. Já to vím. Já jsem ti se všem pomáhala. Do toho jsem dělala školu. Se všem jsem ti pomáhala. A ty máš ten pocit, že teda Týna by ti bejvala nepomáhala s dětma? Prosím tě, máme ví, že Týna má toulavý boty po svým tátovi. Ježíš Mariano, tak ale v té době asi ještě tolika toulavých bot nebylo. Vždyť jsou od sebe pár... Kolik jste od sebe? 3 roky. 3 roky. No. A pak jsi to rodila jak kočka koťata. Čemu si ten život teda měla, když to tak vezmeš? Mami, hledala jsem lásku, hledala jsem prostě partnera, hledala jsem porozumění, hledala jsem někoho, kdo mě bude mít rád. Ale v první řadě si ty měla mít ráda děti a pak hledat partnery, teda mami. Když už. To je dobrý, ty za to nemůžeš. Ne, já to můžu. Svým způsobem, uvědomte si lidi zlatý, že už dneska teda mám kus života za sebou. A už jsem teda sama teda taky nad tím všem přemýšlela. Tohle by mě vůbec nenapadlo. A je pravda, že František je teďko u mě. Schází mu něco? Vůbec nic. Ne! Ne. A nemělo by to být jinak? V tomhle má, ale bohužel Daniel pravdu. Ale Danieli, zase na obranu mámy. Víš co, já jsem měla 6 dětí. A jediná máma mi zvedla telefon, když jsem jí zavolala. Ale ne proto, jenom, že bych ji chtěla slyšet. Já od ní potřebuju pomoc, nebo vůbec od někoho. Ani jedna ze sester nezvedla telefon. Zase v tuhle chvíli klobouk dolů před mámou. Víš, to je to, když prostě tu mámu ctíš a respektuješ. Tak. Ne, že mi nedáš ani pusu, když přijdu. Tak, o tom to je. Vůbec to nezlehčuju, nechci nikoho omlouvat, nechci to... Já jsem teď ve stavu, kdy prostě mám problémy zdravotní. Boženko, jsou 2 misky vah. Ano. To asi víte. Ano, jiný nejsou. A ono se to vždycky střídá. Jednou je to nahoře, jednou dole, jednou pravá strana, jednou levá strana. Víte, já nechci být ten, který tady bude někoho moralizovat. Ale na druhé straně
Vy jste všech svých 6 dětí vypiplala, vy jste na ně měla čas, to, že odešli v dospělosti, bylo jejich rozhodnutí, to, že jste některým pomohla, moment, to, že některým pomohla, to zase bylo, ale byla jste dospělá, byla jste plnoleta, když vás maminka vyhodila. Počkala jsem do těch 18. Tak. Ale já chci říct jednu věc, ale nikdy jste neodešla z domova na 3-4 dny, abyste nechala svoje děti ladem, ty nevěděli, jestli budou mít co jíst, nebo aby vás chodilo dítě hledat po hospodách v 5 letech, v zimě. To ne. Víte, to jsou ty misky vach. Já to vím, ale já, tohle to je to, co bylo teda předtím. Já jsem udělala spoustu chyb, holka teda taky, ale já ona zatím myslím žádnou chybu ale nepřiznala, vy ano. Vy jste přiznala, že jste udělala chyby. Vaše dcera bohužel žádnou chybu nepřiznala. A já teď jako poslední chybu beru jednu velkou lež a beru to i na sebe. Kdybych býval nemluvil s Týnou a neřekl tu větu, kterou jsem řekl před chvílí, že jste jí slíbila, že se budete Fandovi věnovat a vynahradíte si to, co jste nemohla věnovat svým dětem, já bych bral, kdybyste Týně řekla, nemám na něho čas, dáme ho babičce, babička ho bude vychovávat. Bylo by to košer, bylo by to fair, bylo by to fajn. Ani já, ani Daniel by nemohl nic říct. A není to třeba náhodou lež ze soucitu? Ne. Jo. Ne, já si myslím, že to je... Ta holka prostě si teda šla za svým životem, za svým štěstím. Nechtěla jsem jí v tom bránit a nechtěla jsem, aby se stresovala, že Františkovi bude něco chybět nebo že se bude mít zlé. Ale mohla jste říct, že víte o člověku, u kterého se nebude mít zle, a to je vaše maminka. Můžu se, Boženko, jenom zeptat úplně na férovku. Já když tak poslouchám ten váš rodinný klan. Je to jak neuvěřitelný příběh. Na druhé straně, vy sama víte, že František to není dočasná péče. Myslím si, že ne, no. Ale nejhorší takhle, víte co, asi ne, no. Já jsem měla hlavně problém s tím, že on prostě nemluvil, že jo. A čtyřletý dítě, jako to už jsou, ono většinou ty kluci jsou takový pomalejší, to je pravda. Já měla 5-6 holek a ty drmolili pomalu, ještě ani nechodili, jo. A ty kluci jsou takový, a já neříkám, že je nějaký opožděnější. A já to nechápu, proč jako nemluvil, protože se mu nikdo nevěnoval. No, asi. Jeho maminka se mu nevěnovala, ano. Ani jeho babička. Předala mi ho, ale, počkejte, ale zase mě linčujete. Jako ona mi ho předala tady v nějakém stavu, kdy kluk prostě vydával Mirko, jenom... vy jste ho neviděla do té doby. To je to podstatné, co jsem chtěl říct. František má 4 roky. Vy jste ho nikdy neviděla. Nikdy. Tak za mnou měla přijet. Ale proč přijela za svojí babičkou? Proč babička Fandu viděla jako malýho? Protože tak to u nás v rodině prostě je, že všichni jsou ty dobráčci a já prostě jsem ta s***ně. To ale nemáš vůbec pravdu. Tohle to zase... A je to vod tak jak jako živá. Ty teda tady napadá, že Daniela, že je to uplakánek, tak teď v tu chvíli... Tak se potom nediv, taky ten kluk taky po tobě. Ale mami, prosím tě, vždycky si dávala na první místo Magdu. Já jsem byla prvorozená. To byla Danuška, to byla Magdička, prostě to všechno ťuťu, ňuňu. Ale vy se jediná litujete. Ale já mám důvod. Ale ty jsi tohleto zavinila svým způsobem. No jasně. Úplně všechno sama. No, když jsem ti říkala, ale holky, když to, tak to pochopili. Protože a mají teda... aby si jim dala korunky a mohli jít na diskotéku. Já jsem byla nejstarší, já jsem ti pomáhala prát plíny, já měla nádobí. Takže prostě ne, já prostě vždycky budu ta nejhorší z nejhorší. To nikdo ale neřekl. To není je to tak. Teď já si pamatuju, jak se o tobě povídalo, o nás se povídalo, jak žijeme, jak prostě kde se muzika povídalo? Na hlas, kde? Alkohol. No, to ti... Já když jsem šla do krámu a slyšela jsem ty hrůzy, tak... Ježíš Maria, vy taky, ale to je ze pomluvy, že jo? Počkejte. Ano, pomluva je jedna věc a pomluva a je rychlá. Na druhé straně je vždycky založena na nějakém šprochu, který, jak se to říká, pravdy na každém trochu. Šprochu, pravdě trochu. Tak. Mě zajímá teď ta poslední věc, která je strašně důležitá. Je tady Daniel. Daniel komunikuje s vaší mámou, v kontaktu jsou. Vy mu na žádnou zprávu nikdy neodepsala. Je tady Týna, která tady není, ale Týna se na vás obrátila, protože
tedy nějakým způsobem chtěla využít pomoci mámy. Jasně. Ale máma opět přehodila všechno na svoji mámu, zase na babičku. Já mám pocit, a odpuste mi, že kdyby nebyla v rodině jedna Boženka... No, nechci vůbec domýšlet. Víte, ale možná jste řekla... Já si myslím, že jsem fakt tu chybu udělala. Já jsem soudná. Krucinál jsem, ale má pravdu tadyhle pan Musil. Uvědom si jednu věc, že já jsem těch 6 dětí měla. Měla. No. Ale byli jste všechny se mnou doma. Mami, dítě, já jsem si nemohla nechat, prosím tě, doma 8 ale tak dětí. Proč je měla? Ježíš Maria, to tak je prostě tolik... příroda, já jsem plodná, potom ale je příroda to tak zařídila, ale co mi vyčítáte, dítě, já jsem dala možnost jiným rodinám mít zdravý miminko. To máš sice pravdou, no. Ale představa, že já, vidíš, v tomhle teda seš opravdu jiná. Já si neumím představit, že bych jednu z vás 6 jako to miminečko ani neviděla. Neumím si to představit. No a právě proto já jsem to miminko vidět nechtěla, jelikož jsem věděla, ale že bych se k němu nosila, vytvořila Krista. Vztah. Ale i když jsem ho nosila, tak vidíš... Tak už tam ten vztah musel být, nebyl, ale... Nebyl, já jsem to řešila po svém. Prostě. No to jo. Mirko... Ty všechno řešíš po svém, to Mirko, je to nejhorší. Musím říct jednu věc, ono je to... A Danieli, vlastně je dobře, že jste napsal. Vy jste napsal úplně z jiného důvodu. Já se omlouvám, protože vy jste tady teďka jako Alenka v říši divu. On se opravdu chtěl potkat se svojí sestrou. No a nepochybuju. Ne. Je to úplně jinak. Ale já se taky nedivím. Na druhé straně je dobře, že některé věci se tady otevřely, protože ono to bude mít nějakou dohru. Já, Mirko, musím říct jednu věc po tom lynčování, který tady je. Mě utkvěla v hlavě ta jedna myšlenka, kterou maminka vyslovila, že jste jediná, která jí zvedne telefon, jediná, která jí dokáže pomoct. A je to určitá satisfakce na to všechno. To, co se protože děje. Protože mám srdce, i když si myslíte, že ho nemá. Ale já jsem neřekl, že nemáte já srdce. Ale oni si to myslí. Ne, oni si to nemyslí. Jenom si myslí, že jste prostě některé věci v životě prostě udělala špatně. No, nedomyslela. Zbytečně špatně. A víte, říká se takový to pořekadlo, že z každé chyby se člověk poučí. Já mám pocit, že vy ne. Protože nemám pocit, že bych udělala něco špatně. Ale tady je myšleno to. Já se teď omlouvám. Když teda si věděla, že teda 2 děti ano a dál ne. Dobře stalo se, bylo teda 3. A proč bylo těch dalších? Proč? No, a, proč hlavně, a proč hlavně ty 2, které jsou? No. Proč mají pocit, že nemají mámu? No. Vy svoji mámu máte. No, máma taky má jenom mě. Oni ti ten telefon nezvedli. Ale Daniel a Týna? Nemyslíš si, že jestli já někdy budu mít nějaký dítě, že tě ho vůbec někdy ukážu? No to jsem ti, Dani, chtěla říct. Ono, až budeš mít svoje dítě, tak taky budeš přemýšlet trošku jinak. Cítí to člověk trošku jinak. Víš? No. Ale víte, že Daniel, když potřeboval, tak šel za babičkou, protože neměl za kým jiným jít? Protože já jsem byla v práci. Ne, protože jste byla opila. Ale v práci. To je ono, bohužel. No, to je těžký. Popřeju vám hodně štěstí, já vím, že s Františkem člověk... Ale je úžasný. A vy to dokážete. Hele, no, víte co, ono, jak se vám hromadějí ty zkušenosti, tak už víte, jak na to. To je pravda. To je ten problém. Vám popřeju hodně štěstí. Děkuju. Zkuste si to pustit párkrát za sebou a zkuste najít telefonní číslo na svýho syna. A Danieli, vy zkuste mít určitý nadhled, protože některé věci potom zpětně už nejde vrátit. Ale já si myslím, že... S vámi se, přátelé, pro dnešek rozloučím. To bude dlouhá debata. Dlouhá debata. Jak se to říká, maminku máme jenom jednu. A zatím si stojím. Ať je maminka jakákoliv, pořád je to maminka. Mějte se moc hezky a pokud máte tu svoji maminku opravdu na blízku, tak je pohlaďte, dejte jí pusu nebo ji alespoň zavolejte. Hezký večer.